Tohle je 10 typů lidí na rande. Čau kámo, co tady děláš? To je ta Lucka, o který jsi mi říkal? Jaká Lucka? Teď já jsem Berča. Kamarádka security. Kámo, já jsem nevěřil. Počkat, lidi, není tohle Nickelbacková ze Super dvojky? Trospej, on ti vyfouknul pokec. A tohle je Pokec. Chceš mi říct, že Pokec chodí s Nickel... Ne, Pokec nemůže chodit s Nickelbackou, to se mi jenom zdá, bouchala. Tohle se mi jenom zdá. Na lásku na první pohled doteď. Já si musím vzít její Instagram. Hele, čau, viděl jsem tě tady projít, nedáš mi na sebe Instagram, to je mi hrozně super. No, tak jo, tak proč ne? OK. Co tady děláte? Hele, já se jenom beru Instagram kamarádky. Instagram? Na ten můžeš rovnou zapomenout, žádnej ti nedám. Proč? Já ti ho klidně dám. No. Snad není možný, tohle není vůbec kluk pro tebe. Ale není zase tak špatný. Jako lidi, většinou nemám rád kamarádky od holek, ale tahle kamarádka má pravdu, že jo, bouchale. Nickelbacková se k Pokecovi vůbec nehodí. Jako podle mě se nejvíc hodí k tobě, Trospy, a nechal prošla na rande s Pokecem. Právě, bouchal má pravdu. A podívej, máš na lepší. Nechtěla bys třeba ven ve čtvrtek? Nebo? Ven? No tak to vůbec ne. Ve čtvrtek jdeme nakupovat. Tak třeba v pátek. Jo, Pátek klidně. máme, nech toho. Víš, kolik kluků už tě zklamalo? Ale třeba bude fajn, ještě ho neznám. Ale tak chápu, že máte tady s kamarádkou nechty, oblečení, nakupování, a co třeba příští středu? Jo, tak to by šlo. OK, tak se vidíme, ahoj. Mám toho plný zuby. Dvě nohy na ramena a mazej. A my jdeme. Gamer. Jako jo, bouchala, ta kamarádka je úplně skvělá a já jsem rád, že to Nickelbackové a Pokecovi nevyšlo, protože kdyby to vyšlo, tak asi crashoutnu. Teďka je gamer? To je ten YouTuber. Já nevím. No tak co budeme teda dělat, když jsi mě sem pozval? Já bych si fakt jako hrozně něco zahrál. Jako třeba karty, nebo to hru. Hej, to bys třeba někam do duchu nějakou. Kámo, zahrám si Roblox. Roblox hrají všichni, ne? Ale mě Roblox nebaví, já to nechci hrát. OK, tak jako chtěl jsem ti ukázat svoji zahrádku v Robloxu, ale OK, můžeme si zahrát třeba Fortnite, Minecraft, Brawl Stars. Ne, Fortnite ne, to hraje každý den můj brácha a furt u toho řve. Hej, to tě bude bavit, fakt, hej, dej tomu šanci, pojď se na to podívat. Hej, tak pojď to zkusit, Roblox ty 100% začne bavit, pojď si tomu sednout. No tak jo, a jak to mám dělat takhle? Hej, proč používáš šipky? Tak hraju ale největší noobové jenom. Ale já to hraju poprvé. Jako bouchala, nechci nikoho urážet, ale Pokec má negativní rys. Jako Trospy, poslouchej. Kdyby si viděl, jak hraje těma šipkama, tak by si mohl chytit tu ruku a přendat jí to na FASD. Jako jo, ale já chci říct, že Pokec má negativní rys, protože lidi, když jste s holkou, tak jí nesmíte říkat, že hrajete hry na počítači, ale místo toho jí musíte držet za ruku a říkat něco jako ty jsi tak hezká a já tě tak miluju a takový věci, že jo, bouchale? Ale nebo ještě, že sportuješ. Já, že sportuju, že čtu a takový věci, prostě jako, že jste nejlepší kluk na světě. Ježišmarja, pusťte k tomu, dívej se, jak se to hraje, já ti teďka ukážu. No ale podívej, ty máš takovou jakoby svoji zahrádkou, musíš tady sbírat různý ovoce, třeba tady toho. To je Grow a Garden, bouchale, Grow a Garden v Robloxu. Jo, ale já jsem nevěděl, že to vůbec Pokec hraje. Mnohem lepší je Steel Braidrot, já bych třeba holku vzal na společný Steel Braidrot a ukázal bych jí La Grande kombinación. Jako jo, lidi, holku fakt nezbalíte na svou zahrádku v Robloxu, to nefunguje. To Starfruit. Co? To je hrozně důležitý, nebo třeba Moonlight Mango a musíš si to jakoby potom selit a kupovat seedy. To jako selit slevy, nebo co? Ne selit slevy. Hej, počkej, pusťte k tomu, to je, s tebou to je marný, ty to jenom se koukej a uč se, jo? Super. Hej, už se to učíš, ne? Už to umíš skoro. Umím to, no. Dva biliony! Vydá to? Já jsem to prodal za 2. Jaký 2 biliony? Hej, tak prodal jsem to za 2 biliony, víš, jak je to drahý ovoce. Jsou strašný blbosti tady ty hry. Hej, tohle rande bylo jako fakt super. No, fakt výborný, no. Také naposledy dopadlo i rande, když jsem byla s Mechsakem. Ale máme tady trošičku problém. Ten taky celou dobu jenom hrál. Co na tom? Takže chceš říct, že Nickelbacková byla na rande s Michsakem a i s Pokecem, to se mi přestává líbit, bouchale. Trospy, můj kámoš Siri, který říká, že spolu byli taky na rande a prej si dali pusu. Ne, já už asi, to je jedno. Špatnýho. No, víš co, tak zase si někdy, nebo spíš někdy. Proč? Hej, ty prostě nechápeš můj grind akorát. Opozdělec. OK, ona říkala pár minut, ale co sakra znamená pár minut? 2 nebo 20?
Hej, a nenapsala mi třeba. Hej, pojď. Jako lidi, já a Bouchal teďka dáme radu, až půjde někde na rande, nevím, třeba za rok, za měsíc, prostě až půjdete na rande s klukem nebo s holkou. Ono je dobrý vždycky přijít aspoň o hodinu později. Ono se tomu říká fashionable late a to jakoby znamená to, že ten druhý člověk vás bude chtít o 100% víc, že jo, Bouchale? Jo, to funguje. Jo, to je prostě nejlepší, musíte přijít pozdě. Se na Instagram. Ne, nic. Snad teda dojde, no. Hej, kámo, se jak dlouho přijde. Já mám pocit, že už začíná zapadat slunko. Jako vypadá to, že Nicole Becková tuhle strategii taky použila, ale možná to byla hodina, ale jeden den. Catfish. Tomuhle meči věř. Catfish, víš se, catfish, Bouchal, to nějaká ryba? No, není to kočičí ryba. Ne, catfish je to, když holka vypadá jinak na obrázku než v realitě. Třeba když Bouchal teďka nějak vypadá na té webce, ale v realitě je mega tlustý, tak to je třeba catfish. Jako trošku mě píšu všichni v komentářích, že vypadám tlustě, takže vypadám na té kameře hubeně. Jako jo, ale třeba tady ta holka vypadá mega dobře na tom obrázku, ale v realitě plně bude úplně hnusná. Tohle už prostě musí být. Já už nechci na další rande. Jako hele, někde tady bych měl mít sraz s tou Nelčou, ale já ji nikde nevidím. Nelčou? Slyšela jsem snad svoje jméno. No, to nejseš ty, ale. Jsi Matěj, ne? No, já tady mám sraz s Nelčou, víš, to nebude být jako blondětá a tak. Ano, to jsem přece já. No, jako asi tam máš nějaký filtry, ale. Žádný filtr nemám. Jako nevím, ale tady ta zrska je ještě mnohem hezčí než ta holka na tom obrázku, že jo, Bouchale? Jako je docela hezká, trospal mám podezření, že je to brácho od Nikoly Beckové. Počkej, to je její brácha, o můj bože. Tak mě porovnej. No, to máš asi hodně filtrů teda. A nepůjdem se někam projít, mám čas až do večera. No, tak pojď se projít, ještě jsem sem jel, tyjo, hodinu jsem sem jel. Tak jdeme. Hej, ale jako mi to fakt nesedí, však tady máš blondětý vlasy a tady máš zrzavý, to prostě fakt nesedí. No tak možná jsem si tam pár filtříků dala, 1, 2 maximálně, ale hlavně jsem si obarvila vlasy. A co takhle naplánovat už budoucnost? Počkej, jak jako budoucnost, že se známe 5 minut? To vůbec nevadí, já to strašně ráda plánuju. Chtěla bych mít baráček s krásnou zahradou a výhledem. No, není to skvělý? To by bylo hrozný. Ne, bylo by to nádherný. Víš, já mám doma kočku a ona je hrozně nemocná, já musím jít za ní, protože někdo se jí musí postarat. No tak to je pro tebe super, protože já jsem veterinářka. Ne. Můžeme jít k tobě. Ale pro mě já to prostě necítím, fakt jako nejsme na stejné vlně. Když ještě o mě ani nic nevíš, teď já jsem úplně super, dělám třeba hobby horsing, nebo umím tancovat, třeba dívej jako robot. Nebo No. rýžišní tance. Ale víš, já už prostě fakt budu muset jít. Ne, pojď se. To bylo mega vtipný, Bouchale, že jo? Jako jo, ona dělala břišný tance a hobby horsing. Flexe. Čau, hele, co máš na sobě? To seš ty? Ne. Fakt jo? To je dobrý, no. A víš co, jako nedávno jsem potkal 3 prvňáků, no a oni jako šli na výlet do zoo, ale jako moc se jim to nelíbilo. No tak jsem jim koupil výlet do Dubaje, prostě pro svou třídu, víš co. Aha, No. zajímavý. No a jako chtěl jsem letět s nimi a pak jsem si řekl Dubaj, no to není nic pro mě, no tak jsem si to letěl na měsíc prostě. O můj bože, Bouchale, pokec neumí vůbec flexit. Co a jak by se správně měl flexit rozpy? Chceš to vidět, Bouchale, tak se dívej. Hej, Bouchale, teďka děj jako, že jsi holka, jo? OK. Čau, kotě. Ahoj. Máš kluka? Ne. Tak dívej, jo. Tady mám klíče od BMW, tady mám 1 Rolexky a tady mám druhý, půjdeme spolu na rande? Jo. Vidíte lidi, takhle se má flexit a zbalíte každou holku. Jako trospy, ty máš mnohem větší W rys než pokec. Já vím, Bouchale, díky. Co a to jako jde, jo? Tak jako všechno jde, když máš love prostě. Aha, no. A počkej, baby, mě někdo volá, jo. Už je práce, kámo. Jo. Dobrý den, ano. Jo, uklízečka. Jo, já uklidím úplně cokoliv, beru to fakt už jako... Jo, beru to v pondělí budu tam, v pondělí v 6, jo, beru. Tak jo, zatím. Jo. Jako pokec flexí, že je mega bohatý, ale přitom pracuje jako uklízečka. Jako na tom nic špatnýho, ale já prostě nechápu, proč pokec tolik flexí. Jako jo, on je asi král flexení trospy. Právě, ale na to Nicole Beckovou rozhodně nezbalí, ona není na peníze, ona je na dobré a čisté srdce, že jo, Bouchale? Jako já nevím, já jsem nikdy na rande nebyl. Kdo to byl? No, to jako můj side hustle. No a mohl bys mě třeba pozvat někam na jídlo, ne? Když máš tolik peněz, tak když lítáš až na měsíc, tak to tě asi úplně nezabije nějaký oběd, ne? Ale jako na jídlo, jo, no tak když se to každý zaplatí sám, tak můžeme, jako víš co, ale jinak asi ne. Co, to ti jako dělá problém? Tak jako není to úplně nejlevnější jako oběd. Ty jsi fakt blbej. Viděl jsi to, pokec dostal facku od Nicole Beckové. Jako mě trošku pokec je líto, ona je podle mě silná. Jako jo, to muselo mega bolet. Já se divím, že mu to nezlomilo vás. Táborová láska.
Ježiš, promiň, já jsem tě vůbec neviděla. To vůbec nevadí, tak možná se to mělo stát. A víš co, docela ti to sluší. Nechceš se jít projít tady podél vody? No, tak asi klidně můžeme. Tak jdeme. To byl fakt. Tohle je mega roztomilý. Bouchal, řekni jim, jak jsi na ty táborovou lásku, tu paní instruktorku. Jako jo, ona se mi hrozně líbila jedna paní instruktorka na táboře, ale já jsem se jí zeptal, jestli mi nedá telefonní číslo, ona řekla ty tlouštíku, já jsem tvoje učitelka a pak mi nedala 2 týdny svačinu. Právě lidi, a Bouchal v tu dobu bylo 13 a jí bylo třeba 17 nebo 18, jak už to bylo jasný, že nemá šanci. A pak se ti smál celý tábor, Bouchal a šikanovali tě, to bylo mega smutný, to bylo mega smutný. Nemluv o tom! Spirituální holka, co to znamená, Bouchale? Že chodí do kostela. Asi jo, takže já jsem tím pádem spirituální kluk a Bouchal taky. Hele, proč jsi vlastně vybrala místo takhle jako daleko od města, někde úplně random v přírodě, prostě v lese? Já to tady mám strašně ráda, cítíš tu energii tady? Nadechni se. No, teď cítíš nějakou žumpu, tak fakt smrdí hrozně, fuj. Koně se na ten strom. On je tady úplně osamocený, musíme ho obejmout. Hej, tak jsi normální. Cítíš tu energii z něj? Necítím energii. Počkej, ukáž, jak to jak chcípák úplnej. Tak on spadne za chvilku, jak ze sebe. Nech toho, teď ho to bolí. Pojď radši někam jinam. Jak jako bolí, však to je jenom strom? Hej, promiň, já jsem to fakt nečekal, že takhle naštve. Já jsem to jako v životě nezažil něco takového. Ty jsi úplně rozrušený, já cítím tu tvoji špatnou auru. Počkej, já tě očistím, jo? Tak, takhle. Otoč se. Kamo, Takhle. tak tohle je ještě divnější než to s těma stromama. Tak. Ještě tady trošku. Jaký aury, ale však to neexistuje žádný aury. Ještě se otoč, tak. Existuje, pokud nemá auru, aura minus, my s Bouchalem máme auru. Jako já mám pozitivní auru, trospy plus 999. Jo, my máme auru 10 000, pokud má auru 0. Neexistuje něco takového, žádný aury. Tak to se mi fakt ulevilo. Tvoje aura už je čistá, pojďme dál. Hej, jak to se mi taky ulevilo. Musíme si vyjasnit ještě jednu věc. Jaký jsi znamení? A tak na znamení vůbec nezáleží, ne? Jako, No. Já jsem bík. Bík? No to snad ne. To ne, to ne. No já jsem střelec. Já jsem taky bík, Bouchal, co seš ty? Ty seš pana? Já jsem pana Trospy. To znamená, že můžeme být nejlepší kámoši. A to jsem viděl i bez toho. Právě. Absolutně nehodí. Já už musím jít, promiň. Co? Friendzone, to jsem taky dostal od té holky, to je dobrý, nebo ne? No právě teď budeme mluvit o tobě, možná tam bude tvoje fotka. Pamatuješ na tvoje milý narozky? Jo, ty byly fakt skvělý. Jak jsem mi koupil toho iPhonea, jako sice jsem měsíc nic nejedl, měl jsem jenom suchý rohlíky, ale stálo to za to. Ty dáváš fakt ty nejlepší dárky. Nebo jako pamatuješ, jak jsi chtěla hrozně do Egypta vidět pyramidy, no ale bojíš se lítat, takže jsem tam prostě odvezl autem. To bylo fakt od tebe hrozně hezký, jeli jsme třeba 40 dnů, ale i tak si to pro mě udělal. Hele, a tak já jsem se tě chtěl zeptat jako po těch všech jako letech a necítíš něco ke mně? Já to taky cítím, protože jsi prostě ten nejhodnější, nejmilejší. Tohle mi taky řekla, že jsem nejhodnější, nejmilejší, nejsladší kamarád, což myslím, že je dobrý. Nejlaskavější kámoš. Jak jako kámoš? Jo, kámoš, jako... Ale já už asi půjdu. Co? Co? Takže to je špatný, když dostaneš friendzone? No je to super, pokud hledáš kamarády, Trospy. Ta holka teďka není moje přítelkyně, ale moje kamarádka. Jo, jste jenom kámoši, stejně jako my dva. Jo. Ale už fakt dlouho jsem ti chtěl něco říct, já už to prostě v sobě fakt jako neudržím. Jako myslím si, že mezi náma dvěma, že prostě jako tam něco je a... Kámo, dlouho jsme se neviděli, co tady děláš? Kamo, hej, my teďka spolu jdeme na jídlo. A kam jdete? Tady do pizzerky na rohu, ale hej, kámo, teďka jsme tady spolu, fakt chápeš, ne? Kámo, tak půjdeme spolu, ne? Můžeme jít ve třech. Hej, já tam mám rezervaci jenom pro 2, víš? Počkej, já znám majitele, já tam zavolám a zařídím. Ne, nevolej mu. Prosím tě, kámo, za 10 minut pracuji. Ne. To mě úplně připomíná, Bouchale, když ty jdeš na rande s Mijou a já se k vám připojím. Jako já to vůbec nevadí, Trospy, já jsem vždycky mega rád, že tam seš. A aspoň je to pořádná jízda. Právě, jakože z toho máš hroznou radost, ale Mija je vždycky naštvaná, to nechápu. Tak jdeme. Taky nevím proč. Pojďte. No já s ním nikam nejdu. Já s tím taky nejdu, no, vůbec. Dáte si quattro formáži nebo margaritu, na co máte chuť? Já už asi ani tu chuť nemám. Já vůbec. Mají tam i těstoviny, určitě si vyberete. No, Bouchale, oni se takhle chovají, protože se tam chtěli líbat.
Asi jo. No, já jsem to prokoukl. A teďka nemůžou, protože tam je i Daniel Beck, její brácha. A to by bylo divný, kdyby se líbala s Pokecem před jejím bráchou. Chápeš? Jako jo, to máš pravdu, to by fakt bylo divný to rozpej. Jako Daniel Beck je prostě nejlepší, on to zachránil. Upovídaná. Já jsem hrozně rád, že jsi konečně udělala čas a dorazila. Ty jak se máš vlastně vůbec? No tak to jsem ráda, že se na to ptáš, mám se naprosto skvěle. Ráno jsem stávala v 9, dala jsem si budík, abych... Hej, ona fakt nezavře pusu. Stihla, protože jsem musela jít do práce. Takže no a ještě jsem... Počkej. Jako jo, tohle jsem mi taky jednou stala, jsem byl s holkou na rande a ona ztratila naušnici a prostě mi o tom 2 hodiny vyprávěla. Jako mě to vůbec nezajímá. Já jsem prostě chtěl mluvit o Robloxu a Minetsu, ale ne o tom, že ztratila naušnici. Jako bouchal, koho to zajímá. A pomohl si tu náušnici najít? Ne, já jsem se s ní rozešel. Nechceš něco na jídlo nebo pití? Bez chvilku nemluvila. Jo, počkej, hele, já tady něco mám, jo, třeba džusík, jste na to, džusík si vem. Dobře, tak já se ho dám potom. Jak Když jsem potom? ti chtěla říct jednu věc. Já jsem vlastně, počkej, jak byl ten vtip? Mě kamarádka říkala jeden vtip a já ti ho chci strašně povyprávět. Počkej, vydrž. Já jí zavolám. To je nejlepší nápad. Já to fakt nezvládnu. Tak mi řekni taky něco o sobě, zatím si mi nic neřekl. Jako trospy upovídaný holky jsou úplně nejhorší, mě s ním vždycky praská hlava. Jako jo, bouchale. Do slova. Chtěl jsem se tě jenom zeptat, jdeš zítra na tu oslavu, že jo? Jasně, neboj, počítej se mnou. Tak mi dej sešitá kalkulačku. Co? 7x4 rovná se 28 a 3x2 rovná se 6, piš si to. Díky. Hele, a buď tam zítra hlavně včas, znáš to. To si piš. Co děláš? Píšu si. Ale na to se vykašli. Vypadni. Fuj! Fuj! A za 10 000 lajků natočíme druhý díl. Do komentář nám napiš. V kolik hodin vidíš tohle video? Jo, dejte like a odběr a já tohle video vidím v 8 ráno. Já v 10 večer. Jdeme na to! Co bys řekl na to, kdybych ti teďka ukradl peněženku? Ne, okamžitě mi ji vrať. Už je moje, nevrátím. Jestli mi ji nevrátíš, tak to řeknu mámě a budeš mít na měsíc za racha. No dobře no, tak tady máš, se třeba zblázni. Bouchal, on se chová mega divně. Jako jo, trospy, jako on se chová tak divně, kdyby se fakt zbláznil. Z toho se mi chce úplně zbláznit. Mě by zajímalo, se v pohodě. Nepřijdu ti trošku tlustá? Trošku. Seš tlustá jak prase, měla bys Co? něco schodit. Máš pravdu. Labubu! Labobo, jakože Nicole Becková rozhodně není tlustá. Ona bouchala úplně dokonalá. Jako by se bylo vtipný, kdyby on jí řekl, že má něco zhodit a ona třeba zhodila tričko nebo kalhoty. Jako jo, no místo toho, abys hodila labubu, tak mě radši udělat to, co říkáš. Mám pro tebe dárek k narozeninám. Ty jo, už se nemůžu dočkat, co to bude. Tady máš krabošku, dej si ji na oči. Dobře. Nastav ruce a nekoukej. Neboj, nepodvádím. Tady máš. Můžeš otevřít. To snad mě děláš srandu, to je bomba. Cože, fakt, pomoc, zachraňte se, než to bouchne. To není bomba, to se nám tak říká, to je iPhone. Jako trospy, tohle video je bomba. Bouchá, teďka to vybouchne. Prank! Čus, hele, já jsem si jenom tak vzpomněla. Kdy mi vrátíš to kilo? Kilo čeho? Jak čeho? Jablek asi ne? Jako kilo lidi znamená jako 100 korun, tak říkají hodně drsný lidi. Jakože dej mi to kilo, nebo dej mi litr je 1000 korun. Trospy, co je těžší? Kilo železa, anebo kilo peří? Kilo železa, to je jasný. Jo, vydrž tady chvilku, hned jsem zpátky. Co? 1, 2, 3 a 4. Tak tady máš, nevím, jestli to je teda přesně kilo, tak si to radši zváž. Heleme se, není to ta holka ze školy. Zí to je na ramena. Ne, to je Luboš, určitě bude chtít moji svačinu. Nazdárek, nemáš náhodou nějakou svačinu? Bohužel nemám, Luboši, celou jsem jí snědla. Cože? No tak teď už máš jenom jednu možnost, a to vzít nohy na ramena. Ano, dobře.
Jako já myslím, že vzít nohy na ramena znamená jako běžet jako jak o život bouchale, jakože takhle mu neuteče. Jako jo, no takhle se hlavně nedá běhat, já třeba nedám ani své nohy na ramena, co to pokouším, ale nedám to. Jako jo, no bouchale, já taky ne. Ale moc mi to nejde, zkusím to ještě na zemi. Jak se to vlastně dělá? Hele, jdu na jídlo, jdeš se mnou? Promiň, dneska ne, mám toho hodně. Dobře no, tak já jdu sám. Co? Takhle se vůbec nenají. Čus, hele, musím ti něco říct, stal se mi strašný trapas, víš, jak jsem byl Dej včera v si tom mimino. obchoďáku? No, co se stalo? Potřeboval jsem strašně na záchod, ale byla tam strašná fronta a na druhém záchodě byla uklízečka a prostě jsem to už nevydržel a počural jsem se. Co, jak si to nemohl vydržet? Si mohl jít třeba ven, ne? Ty jsi fakt mimino. On je miminko bouchale. Trospi, ty jsi taky mimino. Jako já si myslím, že na tom počůrávat se není vůbec nic špatného. Jako to máš pravdu, já se taky počůrávám. Podvozl jsem mimino, já jsem mimino. Tak co budeme dneska dělat? Nezajdeme na procházku, je tam nádherný počasí. Na procházku? Dát jí košem? To teda určitě ne, bolí mě nohy. A co třeba na večeři? To už něco mám a hlavně se nevyptávej. No dobře no, a tak co třeba zítra? Jsem objednaná na nechty. Já už to tady fakt nedávám. Prosím tě, vem to. Datum spotřeby až do 3. března 2027, no to je paráda. Kdo to může být? No, čus, děje se něco? Já už to s ní nezvládám, chápeš to? Všechno odmítá, nic se jí nechce dělat. A když už neví kudy kam, tak začne říkat: já už něco mám, já už něco mám, já už něco mám. Hele, mám pro tebe návrh, jestli to už s ní fakt nemůžeš vydržet, tak jí dej košem, uvidíš, uleví se ti. Dobře, jdu to udělat. Počkat, dát košem znamená jako rozejít se, ne bouchale. Já myslím, že jo, to znamená se rozejít, takže to bude pěkně hnusný, ale víš, co podle mě udělá on? On vezme koš a dají přes hlavu košem. Jako jo, bouchale, ale znamená to, že teďka Nicole Becková single, že nemá kluka? Já to znamená. Dneska je nejlepší den. Co děláš? Jau! Dobrý den, paní, nemáte nějakou korunu? Já se moc omlouvám, ale hotovost u sebe vůbec nenosím. To nevadí, já beru i karty, mám totiž terminál. Strať se. No dobře, ale bude to teda pěkně těžký, protože to tady všude znám. Co? Tyjo, tady jsem teda ještě nikdy fakt nebyl. Kde to jsem? Jako bouchala, mě jednou řekl bezdomovec, ať mu dám 500 korun, že prý potřebuje na taxíka domů, tak jsem mu řekl, ať si tam jde pěšky. A šel, nebo co udělal? Ne, on mě začal mlátit a vyhrožovat mě, prostě ti bezdomovci jsou mega nebezpeční. Jako ke mně se bezděláci vždycky chovají hezky, Trospy, možná byl jsi jenom moc nepříjemnej. Jakože po mě jednou bezdělák chtěl 20 korun a já jsem mu řekl, že mu dám 20, když zatančí a zaspívá. On mi prostě vyrval z ruky a utekl, jakože bezděláci jsou nejhorší, bouchele. Takže holčičko, neurážej nic tady doma bezděláky. neděláš, půjdeš teďka vyklidit myčku, dojdeš se psem, vyluxuješ si a pak si utřeš prach. Sklapni. Prosím tě, mohl bys... Jakože já kdybych mámě řekl, ať sklapne, tak si bouchale myslím, že mě vyhodí z baráku a zbije mě páskem, jakože tohle bych se nemohl dovolit rodičům. Já bych vám nikdy neřekla, ať sklapne. Já taky ne, mou maminku miluju. Skočit do lednice jenom pro nějaký pití. Jasně, není problém. Díky. Tam se nevejde, neskač tam. Luboši, co ta 5 z matiky? Co s ní? No proč jsi jí dostal? Ty jsi za ten test neučil nebo co? Ne, neučil, mě totiž žádná škola nezajímá. Jediný, co mě zajímá, tak je počítač. Ale ode dneška budeš bez něho, protože ti ho jdu zabavit. Prosím tě, běž se vycpat. Skvělej nápad. Tak, sem si dám ještě polštář, takhle dopředu. No, a tady si dám ještě plišáka. Tak.
No, já si myslím, že celkem dobrý. Fú, tak tohle byl můj nejtěžší test v životě. Tak co, jak to dopadlo? Máš to v kapse? V kapse? Ne, v kapse nic nemám. Jako lidi, mít to v kapse znamená, jakože prostě je to jako v pohodě, že třeba umíte, když jakoby to máte v kapse, tak umíte jakoby na test, nebo jste v něčem mega dobří. Jo, přesně tak, já mám v kapse třeba nic kecam, protože nic neumím. Ty máš v kapse to, bouchal, že jsi tlusťoch a mega moc jíš. Potřebuju ti ukázat jedno video, to se zblázníš, je extrémně vtipný. No tak ukáž, to jsem zvědavej. Vem si to do ruky ty a pust to. Jak chceš, no. Co děláš? Bouchal, on teďka rozbil novej iPhone 16 Pro. Proč to udělal chudák Nikola? Jako jo, ale ona mu řekla, ať to pustí. Říkal jsi, že to mám pustit. Ale to video, ne ten mobil. Tak promiň, nevěděl jsem to. Jo, v pohodě, prosím tě, nech to plavat. Pak jo. Co jdeš dělat? On to hodí do vody, ne? On to dá do vody. Ne! Ten tak krásně plave, to snad ani není možný. Sakra, my zítra píšeme test z matematiky, určitě se to nestihnu naučit. Co děláš, prosím tě? Vždyť to je jenom škola. Jenom, mě na tom závisí celý život. Co když dostanu špatnou známku? Dneska jsem dostal 2 z angličtiny a hrozně mě to mrzí a bude mrzet ještě hodně dlouho. Je to jenom jedna známka, ta o ničem nerozhoduje. Hoď to za hlavu. Máš pravdu. Hele, řeknu ti tajemství, ale myslím, že to nikomu neřekneš, jinak s tou budu mít brutální průser. Neboj, nikomu to neřeknu, slibuju. No dobře, víš, jak jsem ti říkala o tom klukovi, s kterým jsem byla včera venku? No. Tak od včera spolu oficiálně chodíme. Což? Ne, bouchale, proč? Takže chceš mi říct, že Nickelbacková má kluka? Myslíš si, že fakt má? Jako já nevím, jestli bych tomu věřil. Jako, asi má, bouchale. To je jedno. To je jedno, bouchale, to je jedno. Buď ticho, opovaž si to někomu říct, je ti to jasný, drž jazyk za zuby. Mám, a jak dlouho mám ještě držet? Tak já jdu, v 6 mám zápas, musím to stihnout. Jo, dobře, a kdy přijdeš? Až pozdě večer, kolem 10. Aha, no tak to už asi budu spát. No nic, tak já musím jít, drž mi palce. Co je? Jak dlouho je chceš držet? Jako já držím palce, lidi, vidíte, že držím palce, že se Nickelbacková rozjede s tím klukem. Trospět, ty jsi chtěl držet palce s Nikolou, co? Jako jo, no bouchale, chtěl. Wow, já mu mega závidím. Čau, mami, jsem doma. No počkej, pojď sem, co ve škole, psali jste ten test češtiny? Jo, psali. A jak to dopadlo? Dostala jsem 1. No tak to máš teda kliku. Jasně, že mám, co jinýho bych měla mít? Tyjo, to je fakt strašný a ten batoh mám strašně těžký. To věřím, já celkem taky, ty učebnice něco vážej. Divím se, že nás to nechají každý den tahat do školy, to je fakt na hlavu. Myslíš? Ukáž. Ne, to si myslím, že ne, ještě to zkusím jednou. Na hlavu to nebude, myslím si, že na zádech se to nosí správně. Koupila jsem úplně nový kafe, no a mě strašně chutná, tak jsem ti ho udělala taky. Ochutnej. Ukáž, to jsem teda zvědavá. Není to můj šálek kávy. Jako lidi, tohle znamená prostě, že to není pro vás vůbec, že vám to třeba nechutná, ale jakože já nepiju kafe, bouchale. Já jediný co piju, tak je kafe bez kofeinu. Já piju kakao a to mi stačí. Jako kakao je mega dobrý. Ne, to je tvůj, čí by byl, já mám tady. Jsem doma. Čau mami, jak bylo v práci? Hrozně, jsem úplně utahaná a to vedro, co je venku, je něco naprosto šílenýho. To máš pravdu, před chvílí jsem tam byl, na tom sluníčku se fakt nedá vydržet. Postav mi prosím tě vodu na kafe. Bouchale, ať si postaví vodu na kafe sama, ona jediný co umí, tak je postavit vodu na kafe. Trospět, neříkej mi, že vezme vodu a položí na tu kávu, to se začnu mega smát. Jako jestli to uděláš, to bude mega vtipný. Dobře, jdu na to. Mohl bys jít prosím tě vyndat myčku? Tohle bylo mega vtipný. No, tak zkusím to. Co vyndám myčku? Ze zásuvky vypojí. Z baráku ven, ne?
Ne, mami, to nepůjde. Je vestavěná. Trospy tohle udělám, až mi máma řekne, že mám jít vyndat myčku, tak přesně půjdu a budu dělat, to nejde a pak půjdu zpátky na počítač. Jako jo, tohle je lepší, než vytahovat smyčky špinavý nádobí. Ach jo, celý můj život se hroutí. Rozešla se mnou přítelkyně, na vysvědčení budu mít z matiky určitě 5, já už fakt nevím, co mám dělat. Prosím tě, buď v klidu, dej tomu čas a tu 5 si ještě určitě opravíš. Jsou daleko i horší věci. Kdy ty ztrácíš úplně půdu pod nohama. Cože, fakt? Pomoc, postavím se radši na lavičku, tady jsem určitě v bezpečí. Typy lidí při testu. Šprt. Tyjo, to je úplně jednoduchý, jenom 5 příkladů, škoda, že jich není 10. Opisovač. Odkryj to trochu víc, nic nevidím. Podvodník. Klid, hlavně klid, jen nenápadně. Neználek. 2 nevím, 3 taky ne a 4 taky nevím. Typer. Ačko jsem ještě nikde nedal, tak dáme Ačko. Lhář. Tohle je fakt těžký. Jestli z toho dostanu 4, tak to bude fakt zázrak. Dej odběr. Jako bouchale, já nechápu, mně přišlo, že já jsem úplně každý typ. Jako já jsem nejvíc ten typer Trospy, protože já si vždycky říkám, když je třeba test A, B, C, D, tak když dám všude Ačka, tak bych měl mít aspoň 4. A jako já jsem spíš opisovač, protože opisuju od bouchal a pak mám špatný známky. To je totiž asi tím Trospy, že já to všechno natypuju, já se nikdy neučím. Jako možná bys měl začít. Odběr. A za 10 000 lajků natočíme další video ze školy. Já lidi, dejte like a odběr. Jaký předmět ve škole nesnášíš? Matika! Jako bouchale, já nesnáším určitě matiku. Já matiku úplně nenávidím a ještě pak nemám rád prvouku. Jako já nemám rád matiku, prvouku, nemám rád ani češtinu, angličtinu, ani výtvarku, jako já jediný, co mám rád, tak je přestávka. A já mám rád ještě tělocvik. Jako jo, tělák je dobrý, akorát se ti s tím, že jsi tlustej. Jdeme na to. Zítra píšeme z matematiky, Tyka je musím se špret. pořádně naučit. Tak co, Martínku, jak ti to jde? Zrovna se jdu učit matematiku, zítra píšeme z rovnic. Tak to ti přeju zítra hodně štěstí. Z rovnic, jako bouchal, to slyším poprvé. My jsme také dělali násobení 2. Já jsem se to taky učil. A jako já jsem se učil tak, že jsem to počítal na prstech, že jsem si říkal, že teďka mám 2 prsty, když tomu dám na další 2 prsty, tak budu mít 4 prsty. A pak jsem stál 4. Já moc nevím, co násobení znamená, ale umím sčítání a odčítání a to mi stačí. Umím si sečíst a odečíst, kolik stojí nákup v obchodě. Jako jo, bouchal, ale umíš to jenom do 30 korun, to není moc. V dnešní době fakt ne, jak je to drahý. No právě to je hrozný, jakože já rozhodně nejsem šprt. Učil jsem se 5 hodin, to by mohlo Co? stačit. 5 hodin? Očekávám 1, zítra si to před písenkou ještě pořádně zopakuju. Čau. Čau. Co je? Proč se učíš, my z čeho dneska píšeme? No jasně, z matematiky. A z čeho? Z rovnic. A jo, já jsem na to úplně zapomněla. Jako bouchal, já jsem jak ta holka, my to máme mega moc společný. Já si myslím, že my bychom spolu měli začít chodit. Jako Trospy, já se taky myslím, já právě, že jak řekla tu větu, tak to úplně znělo jako to, co říkáš vždycky ty. Já vždycky sedím ve škole a koukám se na nějaký nový video a ty se ptáš, bouchalé, proč se všichni učí? A já řeknu, Trospy, před dneska píšeme test. Jako jo, no to jsem celý já, ale já nechápu, jak ten šprťák jeden se mohl učit 5 hodin v kuse. Jakože já jsem se jednou musel učit na nějaký předmět, už nevím, co to bylo, ale prostě jsem se měl učit, nevím, třeba 100 stránek a naučil jsem se 3. Učil jsem to 15 minut a hrozně mě bolela hlava. A jakože já jsem se byl tak hrozně vyčerpaný z toho učení, že jsem pak hrál 5 hodin Roblox, bouchale. Co? No, to je docela taková adekvátní odměna, chápeš? 1 hodina učení, pak můžeš 5 hodin hrát Roblox nebo Minecraft, takhle to mám já. Na to bylo 15 minut učení. Oh. A poradíš mi? Ne, máš se učit. Proč jí Tak, neporadí? dobrý den. Sednout. Mám takový pocit, že jsme se na něčem domlouvali, ale už si absolutně nemůžu vzpomenout na čem. Paní učitelka, domlouvali jsme se na písemce z rovnic. A jo, vlastně, máš pravdu, děkuji ti, Martinku, za připomenutí. Tak, vytáhněte si papíry a napíšeme si test. Ty jsi takovej blbec, to není možný. Máš se učit a nedělat doma blbosti. Proč vybrala tak jednoduché příklady? Vždyť tady to úplně bije do očí. Jasně, že si na druhou stranu převedeme 3. Kdo se taky učil celý den? Nikdo? Jako bouchale, já si myslím, že ten šprt nemá žádný kamarádi a že ho šikanujou. Jako já, kdybych měl ve třídě tohle šprta,
tak s ním ani nepromluvím. No jako Bouchal bych možná tak třeba ukradl svačinu, nebo bych se mu smál, že je šprťák. Jako co si prostě myslíš, má dobrý zámky, tak je něco víc než my? No právě, tady ti lidi, co mají samý jedničky, si myslí, že sežrali svět, tak já prostě radši hraju hry, než abych se učil. Jako jo, to je stejně lepší. Jenom já? Paní učitelko, můžu dostat ještě jeden papír, já už nemám místo. Jasně, Martinku, pojď si pro něj. Já si na tenhle příklad pamatuju z učebnice. Strana 236, cvičení 2. No, kdo se na tuhle látku neučil a pořádně si to neprocvičil, tak to asi nedá. Máte posledních 5 minut a budeme odevzdávat. Já už to mám dávno hotový, ale radši si to všechno ještě jednou zkontroluju. Po testu si můžeme porovnat odpovědi, ale myslím si, že to je zbytečný, protože mám stejně všechno Hej, přestaň balit! To je tvoje holka, Trospy, a ti na ní nemluví. No jako není to ještě moje holka Bouchele, ale jako já jsem že ten šprty chce zbalit, hej šprte, dívej se do papíru, ne na ně, jo, jinak budeme mít problém. Správně. Tohle bude moje 43. jednička. Mohl bych překonat rekord z minulého roku, kde jsem jich měl 48. Paní učitelko, jenom připomínám, že už je to dávno 5 minut a mohla byste začít vybírat. Děkuju, Martinku, já jsem se úplně zakoukala do učebnice. Tak, odložte propisky a zezadu mi to vyberte. Já ti fakt nesnáším, nebej tebe, tak ten test ani nepíšeme a teď mě nenecháš ani dopočítat poslední příklad. To snad není možný, my zítra píšeme z dějepisu. Teďka je opisovač, Bouchele. S Jakubem, ten to určitě bude umět, tak to zkusím od něho obsat. Tak co, Aničko, píšete zítra z něčeho? Ne, mami, nepíšeme. No tak dobře, jestli zítra z ničeho nepíšete, tak se dneska učit nemusíš. Dobře, mami. Doufám, že se Jako Bouchele, ona by neměla hát svojí mámě, ale já to taky občas dělám, že ona se mě třeba zeptá, co jsem dostal ve škole, jako jestli mám nějaký nový známky, a řeknu, ne mami, ne, já nemám žádný nový známky, potom se podívá do Žákovské, mám tam samý 5 a pak dostanu zaracha, ještě mi prostě dají nakládačku páskem. Cože, Trospy, ty lžeš svojí mámě? Mě máma říkala, že když jí lžu, takže Ježíšek pláče. Jako jo, tohle mě taky přesně říkala, ale já jsem prostě nechtěl, Bouchele. Mít zaracha si pak nemohl jít týden na počítač, chápeš, jak je to složitý. Jako jo, to bych taky nedal. No tak vidíš. pořádně připraví. Co jsi to říkala? Nic. Čau, Kubo. No nazdar. Učil jsi včera ten děják? Jo, učil. Já ne, mě bylo týden špatně, že mě poradíš a budu moc od tebe opisovat. Ona lže No to zase. já nevím, protože když na to přijde úča, tak 5 dostaneme oba. Dám za to čokoládu. Jako Bouchele, mě když ta holka zeptá, se do mě může opisovat, tak jí řeknu, jo kotě, nemusíme za to nic dávat ani čokoládu, ale můžeme pak jít po škole na rande, tohle bych jí řekl přesně. To by byl dobrý rys, Trospy. To by si jí na 100% zbala. Víš, co bys jí možná mohl říct spíš? Že za ní ten test uděláš, ať se jakoby prohodíte, nebo ne, že ten test vyplníš ty a napíšeš akorát to jméno. Jako jo, a kdybych prostě nebyl zrovna naučený na tu písemku, tak jí řeknu, hej, já něco vymyslím a pak bych ten její test snědl. Jo, to je skvělý nápad. Čokoládu? Jo. Až nebudeš něco vědět, tak mi řekni a já ti uhnu ruku. Tak, dobrý den, vytáhněte si papíry a jdeme rovnou psát. Ty Vogo, tam má zase náladu. Nezapomeň na to, co jsme si řekli. Jo, neboj, prosím tě. Jakube, ukaž mi to, prosím. Hele, co máš u té trojky? Nemůžu to po tobě přečíst. Tohle není týmová práce. Pracujte samostatně, nebo vám to rovnou vyberu. Aby ses nezbláznila. Právě teď na mě čumí. Musím dělat jako, že přemýšlím. Už to mám. Když tak řekneme, že jsme neopisovali a že jsme se jenom učili spolu a proto máme stejné odpovědi. Jako Bouchele, tohle úplně jako my dva, že jo? To jo, Trospy, protože já si pamatuju, jak jednou za námi přišla paní učitelka o přestávce a řekla, Trospíčku, Bouchálku, co si myslíte, že jste dostali z toho testu? My jsme řekli, že si myslíme, že 1. Ona řekla, ne, oba máte 5 a shodou náhod máte všechny odpovědi stejně, jak je to možný? No a Trospy asi proto si myslí, že jsme opisovali, protože jako by mít všechny špatné odpovědi stejně je hodně velká náhoda, když bylo tak 1000 odpovědí. Jako jo, to byl ten test na tu Českou republiku, jak tam bylo co je nejdelší řeka v České republice, jsem napsal čokoláda, Bouchele, jako já nevím, proč jsem to tebe obsal. Jako jak mám vědět, co je nejdelší řeka, jako já vím, kdybychom se to mohli naučit, Trospy. On má takový jeden youtuber, co má Lambo, Moon, má video o České republice. Jako jo, přitom je Slovák, to je fakt sás. Piš pomaleji, nestíhám. Hele, sedni si trošku bokem a líp vidím. Počkej, já to ještě nemám. Cože, ono to má i druhou stranu? Tak Co? přijdou poslední 3 minutky a končíme. Za to, že mi takhle pomáháš, ti to jednou vrátím, ale teďka potřebuji, abys ještě to dal na tu první stranu, abys to otočil, něco mi tam chybí. Jo, díky. Až se otočí, tak mi ukážeš tu 6, jo? A teď. 19:45, díky. Tak a už já mám plný zuby. Odložte propisky a oba máte za 5. Ty
jsi Ne. strašná, hlavně, že ti celou dobu říkám, ať to děláš nenápadně. Tak promiň, ale máš u mě aspoň tu čokoládu. Čokoládu si strč někam, tam je teďka úplně k ničemu, mě teďka bude vycházet 3 na vysvědčení. Zítra 3 na vysvědčení, to ještě není tak hrozný. Jako horší, když ti vychází 5 na vysvědčení, kámo. Jako boucha, tohle je podle mě nějaký další šprt. Jako Trospy, co kdyby ta holka řekla, že vůbec nic neumí na ten test, ale dá ti pusu, když jí pomůžeš, co bys udělal? No, jako kdyby mě to řekla den před testem, tak strávím třeba 25 hodin tím, že se budu učit, pak dostanu 1 a pak jako, jak mi dá tu pusu, tak jí řeknu, jako to bylo super, ale co, kdybychom šli teďka na rande? A nebo by si mohl říct, že třeba se nemusí učit ani na další test, to píšete zítra, a že to můžete udělat stejně. Jako ne, počkej, abych Bouchala řekl, že jako pokud chce, abych se naučil i na další test, tak mi musí dát jako polibek, a pokud chce, abych se naučil i na tu písemku z matiky, tak spolu musíme začít chodit, jako takovou taktiku, chápeš? To je ultimátní rys. písemka z přírodopisu, tak to mě bude stačit 5 taháků. První Podvodník. si napíšu na ruku, druhý si napíšu na lísteček a dám si ho do penálu. Třetí si schovám do rukávu. Čtvrtý do ponožky. A pátý, ten budu mít v mobilu. Jako upřímně lidi, on je fakt špatný ve škole při testech podvádět. Jakože já podvádím, ale já nepodvádím takhle. Já podvádím tak, že mám takovýhle hodinky, dívejte. A prostě já si tam vyfotím jako by ty otázky a pak to z toho opisuju. Nicméně Bouchal je fakt hloupej. On řekl, že má jakoby skvělý nápad, napsal si hrozně dlouhý tahák, pak ho snědl a pak řekl, že ho prostě při tom testu vyzvrací. Když jsme psali test, nevím, co to bylo. Prvouka, myslím, on prostě se snažil pozvracet a místo toho, aby vyzvracel ten tahák, tak si pozvracel celý test a musel jít k řediteli. Trospy, šel jsem k řediteli, který mě pak poslal domů, protože paní učitelka si myslela, že mi je špatně, tak jsem se aspoň tomu testu vyhnul. No, jako já máš pravdu, jako když tak myslím, že to vlastně bylo hodně chytrý. OK, Boucha, to možná taky někdy zkusím. Tak co, Lubošku, učí se na přírodopis, zítra píšete tu písemku. Učení mě nebaví a víš to moc dobře. O, Napsal jsem Trospy! si taháky. Koukni, co má zapití, koukni, co má zapití. On to má Prime, pak tam je nějaký Popstar, ty to neznám jako, ale on to má skoro všechny příchutě Primeu, o můj bože, jako já doufám, Boucha, že ten týpek se s náma bude kámošit a že nám bude dávat Prime ve škole, prosím. Mobil vzít. No dobře, no, ale opatrně, ať na to paní učitelka nepřijde. Čus. Čau, víš, že to dneska píšeme z toho příroďáku? Jo, vím, jsem připravený. Jsi učil, jo? Ne, neučil. Tak jak může být připravený? Mám taháky. Tady, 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 tady a tady. Tady. Jak tě učo nevidí. Prosím tě. Proč mluví tak drsným hlasem, jako co se snaží Bouchale? On je podvodník a hraje se na to, že je frajer. On mluví Buď takhle ticho. proto. Hej, Bouchale, jsi tady nebo je to ten podvodník? Říkám ti, ať pustíš to video. OK, tak promiň podvodníku. Tohle jsem už dávno profesionál. Tak, dobrý den, postavíme se. Sednout. Dneska máme slíbenou písemku z přírodopisu na téma lidské tělo, tak se připravte a jdeme si to napsat. První otázka, smysly. A ty, Luboši, mysli, kde mám ten tahák? Už vím, v ponožce. Pouzdro! Sakra, proč jsem to napsal tak malým písmem? Prosím, ať na mě ta učitelka tak nekouká. Dá mi jednu příležitost a jdu do penálu. Tam mám tahák na vylučování. A teď. Yes. Do prčic, co tohle je za otázku? Tuhle otázku na žádném taháku nemám. Rozmnožování, to mám v rukávu. Tenhle tahák jsem si psal úplně na prd. Tahle otázka tady vůbec není. Tohle mám v mobilu. Hlavně nenápadně. Jako tohle je celý seriál, on taky mega podvádí při testech, Bouchale. Počkej, fakt, takže proto má tak dobrý známky a nám se potom směje, že prý jsme hloupí, přitom jenom podvádí podvodníček jeden. Jako on dělá, jak je chytrej, že má dobrý známky, to všechno opisuje. Jako Bouchale, on je mega hloupej, že jo? No hlavně podvádění je podle mě horší, než mít špatný známky. No právě, protože jakoby nic neumíš a ještě děláš jako trestný čin a já jsem si Bouchal, že ti lidi se podvádí jakoby při testech ve škole, tak můžou jít do vězení, ne? Já si myslím, že jo. Já si taky myslím, že jo.
Kdo si tady nechal ten mobil? Luboši, já jsem tě viděla. Odlož propisku a pojď odevzdat testy mobil a ještě si hodně rozmyslím, jestli to nebude důdka třídního učitele. Do prčic. A zrovna mi volala máma. To si s ní ještě vyřídím. Tak, komu se z čeho zítra píšeme? Teďka je neználek. Ne, píšeme ze zeměpisu. Kolik je hodin? 8 večer. Tak to nemá cenu se už na nic učit. Tak co, Lucinko, jak ti jde učení? No, nic moc, zítra píšeme ze zeměpisu. Tak doufám, že se na to pořádně naučíš. Už je pozdě, já jsem strašně unavená. Zítra stanu dřív a kouknu se na to ještě ráno. No tak dobře, ale nezapomeň na to. Já jsem strašně unavená. Kašlu na to, jdu spát. Trospy? No. To si vždycky taky říkám mámě, že prostě se na nějaký test naučím další den ráno a vždycky akorát zaspím a nikdy se na to nenaučím. Jako já taky, no. Já jsem jí řekl, že se budu učit celou noc a místo toho jsem celou noc hrál Fortnite. Jako, my jsme vlastně nepsali test na Fortnite, takže jsem dostal 5, ale bouchle prostě učení je hrozně náročný, jako to je strašně vysilující, mě z toho vždycky bolí hlava, úplně hoří mozek. Jako kéžby se ve škole jenom hráli hry a jedl popcorn. A nebo proč třeba není test z nejlepších Minecraft youtuberů, kdyby byla správná odpověď Boucha, Syriakary nebo Trospy, a nebo proč není třeba test toho, kdo nejvíc kadí, tam by byla správná odpověď Horník. Jako jo, Boucha, to bych možná tipnul. Hodinou. Lucinko, vstávej, chtěla ses ještě učit. Jsem se na to naučila ještě včera večer. No tak to si vzorná, máš ještě hodinu čas, tak ještě spinkej. Čau, Marečku. Ahoj, tak co, umíš ten test? No, já jsem si na to vzpomněla až včera pozdě večer, že dneska píšeme. A to už se mi nechtělo. No já jsem se na ten test učil včera celý den a umím to všechno, jak když byčem mlská. To máš dobrý, no. Tak snad budu mít štěstí. Krásný den vám přeju. Můžete se posadit. Mám pro vás připravenou písemku ze zeměpisu, ale nemusíte se ničeho bát, testík bude opravdu jednoduchý. Hlavní město Itálie? Jak to má? Hlavní město Itálie je pizza, Bouchale. Mamma mia, pizza italiano! Jako tohle bych zrovna věděl, protože já jsem na půl z Itálie a můj táta mi četl italský brainrot, tung sahur a krokodilo bombardio, jakoby před spaním, takže já se v tom hodně vyznám. Tung sahur! Hlavní město Česka, teda aspoň doufám, je to Ostrava, ne? Sakra, co mám dělat? Lucie, koukej do papíru, ze stropu to nevyčteš. Jaká řeka protéká Prahou? Jak to mám sakra vědět? Já si myslím, že Prahou protíká řeka. Ne, tam protíká Svratka. Svratka nebo Svitava, jedna z těchto dvou řek, jak se to hrozně pletu, ale je to rozhodně na z těchto dvou. Já v Praze nebydlím. Jaké moře má Česká republika? Za A Baltské moře, za B Středozemní moře, za... Počkej, Bouchale, Česká republika má moře. Jakože moji rodiče vždycky řeknou, že jedeme k moři, tak jedeme jako někam k babičce a tam je akorát jezero, jako, já nevím, jestli to moře, možná to je moře. Já myslím, že moře je jenom v Chorvatsku. Já si myslím, že jako na celém světě je tak jenom v Chorvatsku moře a možná v Řecku je moře. Ale tohle je nějaká divná otázka. Moje babička byla u moře v Itálii. Bouchale, neflexi. Tohle jsem v životě neviděla. Paní učitelko, to není možný, já jsem na tady tu téma určitě nebyla. Byla jsi včera ve škole? Jo, byla, proč? Protože jsme to včera probírali. Já na to koukám už asi 5 minut, ale stejně mi to je úplně k ničemu, nic toho tady nevykoukám. To není možný, tohle jsme se nemohli učit. Nejvyšší hora České republiky... AZ Tavr, Bouchale. Nejvyšší hora České republiky je Hora Hříb, kde praotec Čech založil Českou republiku. Hora Hříb nebo Hřib, nebo jak jste říkal? Hřib, ne? No já si vlastně taky myslím, Bouchale, to jsme se přece učili v dějepise. Mount Everest. Tak odložte propisky a já to jdu vybrat. Super, tenhle test se mi absolutně nepovedl, ale ještě, že tady ta písemka bude mít maximálně váhu 4. A ještě jsem vám chtěla říct, že tenhle test bude vyhodnocen jako váha 10. To si snad ze mě dělá srandu! Co to znamená váha 10, Bouchale, jakože váží 10 kilo ten test? Ne, Trospy, já ti to moc rád vysvětlím, protože mé babička je učitelka, takže vím, co to znamená. To jakoby znamená, že jakoby známka z tohohle testu se počítá jako třeba 10 známek z nějaké přepadovky. Počkej, jakože kdybych z toho dostal 5, to mám jako 10 pětek. Jo. OK, tak to si myslím, že ta holka, jakože to ta holka hodně pokazla. Ale Koti, neboj, já tě to můžu doučit, jestli chceš. Zítra píšeme z angličtiny, tak tam máme vždycky typováč. na výběr A, B nebo C, to nějak natypuju.
Michale, koukala jsem do bakalářů a viděla jsem tam, že zítra píšete z angličtiny. Jo, mami, já vím, to je jednoduchý, na to se učit nemusím. No dobře, ale minule si to celý natypoval a dostal si 2. Tak to je hodně dobrá známka, ne? To sice jo, ale kdyby ses na to učil, tak dostaneš 1. Neboj, mami, mám to pod kontrolou. No tak to jsem zvědavá a chci vidět dobrou známku. Čau, Áďo. Čus, tak co jako vždycky, budeš typovat? To si píš, jsem v tom už mistr. To jsem teda zvědavá, jestli to vyjde i dneska. Minule to bylo nejvíc Aček, dneska tu budou Bčka, uvidíš, tohle už mám dávno nastudovaný. On je fakt dobrý. Ráno, milý žák. Jako já Bouchal už to možná má nastudovaný. Jako já vždycky, když typuju, tak typuju takhle, že první dám Ačko, Bčko a i Cčko, zakroužkuju všechny 3 vždycky. A budu tak, že jenom musí být správně, ale vždycky dostanu 5, já to nechápu. To by mohlo jít jenom, když má ten test víc odpovědí. Já to vždycky dělám tak, že dám všude Ačka a když se paní učitelka málo usmívá, tak dám Bčka. A kdy dáváš Cčka? Nikdy, kdo by dával Cčka jako správnou odpověď. Do Cčka, vždycky, když máš třídu Cčko, tak tam chodí ti nejhorší spolužáci. Jako já chodím do Ačka. Já B. Posaďte se a rovnou si napíšeme krátkou 5minutovku, opět máte na výběr z možností A, B nebo C, tak ať se vám to povede. Tak co dáme jako první? Začneme Bčkem, to je taková zlatá střední cesta. Tady ta odpověď je ze všech nejdelší, to bude určitě ono, dáváme Cčko. Statisticky je to 33%, že tu odpověď budu mít správně, tak to je docela velká pravděpodobnost. Ententíky, 2 špálíky, čert vyletěl z elektriky, bez klobouku boss, natloukl si nos, Ačko. Teď byly 2 Ačka po sobě, takže Ačko to teď určitě nebude. Tyjo, tak tohle vůbec nevím. Hej, No, mám dát Ačko, Bčko nebo Cčko? dej Cčko. Tak jo, 2 Ačka. Jako moje máma říká B jako Brno, Bouchale. Moje máma říká B jako Bůvol. Nebo jako Bouchal. 1 Cčko, teď to bude Bčko. Učitelka by nedala 3krát po sobě Bčko. Nebo dala? Tady to Ačko určitě není, to vím, takže teď už je to jenom 50/50. Tady vůbec nevím, tak si prostě zakryju oči a dám Cčko. Tak a je Jako to. dávám mega moc Cček. 5 to být nemůže. Doufám, že jste si pořádně přečetli zadání, protože v tomhle testu je u každé otázky více správných odpovědí. Tak, zítra píšeme z češtiny z jmenovaných slov, tak se na to jdu pořádně naučit. Teďka je lhář Bouchal, ono se říká, kdo lže, ten krade a do pekla se hrabe. Jako jo, nikdy by lhát neměl. Přesně tak, místo toho, aby měli číst Bibli. Ať dostanu A nebo jedničku. pomáhat rodičům. Být, bydlit, obyvatel, byt. Tak co, Bylina. Anetko, už umíš ty vyjmenovaný slova? Zrovna se to učím, mami, neboj, dostanu 1. No tak to jsem zvědavá, zítra ti budu držet palce. Čau Anetko. Ahoj. Tak co, učila ses na ten test, dneska píšeme z vyjmenovaných slov. Já vím, ale vůbec jsem se neučila, fakt nic neumím, určitě dostanu 5. Já jsem se taky vůbec neučil, tak jsme v tom aspoň spolu. Třeba budeš mít štěstí, ale já fakt neumím vůbec nic. Tak, dobré, ráno vám přeji, rovnou si rozdáme papíry, napíšeme si test, ať to... Jako Bouchal, ona prostě tvrdí, že nic neumí, proto aby měla drsně, chápeš? Jakože taková drsná holka, že se vůbec neučí, že místo toho, aby, nevím, aby chodila do školy, tak chodí hrát Dress to Impress v Robloxu. Ona se prostě na něco hraje, ona je takzvaný pózer, to říká moje máma, ale jako, nevím, Bouchale, takhle nikoho nezbalí. Jako Trospy, tobě se líbila, když je holka takhle drsná jako ona, ne? Jako jo, ale ona vůbec není drsná, chápeš? Ona se to jenom hraje, ona je lhářka. A kdo lže, ten krade a do pekla se hrabe. To máte za sebou. Tyjo, já vůbec nevím, co tam píšu. Co tam pořád píšeš, ty to víš? Ne, jen tady něco jen tak vyplňuju, stejně to budu mít blbě. Ukaž, co tam máš. Já to mám fakt špatně, vůbec to neopisuj ode mě. Já jsem se na to včera ani nepodívala. Já tam píšu fakt úplně náhodné věci, co mě napadnou, tak s mě pak nesmí, až to uvidíš. Cože, ty už máš první stránku? Nemám, jsem tam skoro nic nevyplnila. Tak tady dám třeba měkké I, ale vůbec nejsem jistá, jestli to je správně. Tohle je fakt strašně těžký, to bude trapas. Tak, odložte propisky, já vám to vyberu a zítra vám to přinesu opravené. Tak co, jak jsi to napsala? Ani se neptej, to bude 5 jak vyšitá. Jako podle mě Bouchal dostane 1 ta lhářka. Já si taky myslím, že bude mít 1. Jako lidi, pokud dostane 1, tak musíte dát like a odběr. Tak, dobrý den, přinesla jsem vám opravené písemky, ale než si to rozdáme, tak musím pochválit tady Anetku, protože tam měla úplně nejlepší test, co jsem v životě kdy viděla. Měla ho absolutně bez chyby a dostala jako jediná 1. Co? My jsme s Bouchalem tipli. Táta,
Čau tati, já se moc omlouvám, ale dostala jsem 5. To nic se neděje, to se stává, nikdo není dokonalej. Máma! Jsem doma, mami, mně se to dneska vůbec nepovedlo a dostala jsem 5 z té matiky. To si snad ze mě děláš srandu, že jsi dostala 5. Já jsem se to včera s tebou učila do půlnoci. Takže holčičko, máš týden za racha, odevzdej mobil, běž do svého pokoje a tam se budeš učit dneska celý den, aby si to opravila. Dej odběr. Jako jo, bouchle, přesně takhle to je, když já dostanu špatnou známku, máma jakože máš záracha, Trospy, máš záracha, táta jakože já jsem taky dostal tak špatný známek, jemu to prostě vůbec nevadí. Trospy zárach je ještě v pohodě. Moje máma vezme pásek, někdy dokonce vezme prostě skleněnou láhev a začne to po mně házet. Jako já vím, moje taky občas, takže ona ty známky mega moc řeší. A za 10 000 lajků natočíme tipy dětí. Do komentář nám napiš. V kolik hodin vidíš tohle video? Jo, lidi, dejte like a odběr a bouchal, já tohle video vidím ve 3 hodiny odpoledne. Já to vidím ve 4 hodiny odpoledne. Co? Jdeme na to! Tati, mohla by si mi prosím pomoct s domácím úkolem? No jasně, z čeho to je? Také učení. Matematiky, máme tady 3 příklady. Na to jsem odborník, tak ukaž. 2 + 2. No tak kolik to je? No, 5. To bohužel není správně, ale to vůbec nevadí, dám ti takovou radu, ano? Pomož si prstama. Představ si, že máš 2 jablka a někdo ti dá další 2. Kolik jich budeš mít? 4? No ano. 4. No vidíš, Já. správně, krásně si to vypočítala. Co tam máš teď dál? 2 + 3. 2 + 3, 3, 1. 4 a 5. 5, ano, já. to je ono, mám z tebe radost. Tak jdeme na poslední příklad. 1 + 1. To je jednoduchý, přece 2. Správně. Jupi. Ty jsi šikovná. Díky tati. Jako lidi, tohle jsou mega lehký příklady, takovýhle příklady jsou v 1. třídě. Já už chodím do 6. třídy a tam máme nějaký násobení a takové věci bouchale, jakože tohle by mě můj táta nenaučil. Můj táta umí počítat jenom do 20. Jako Trospy na to, že je ta holka tak nádherná, tak je i strašně moc chytrá. Podle mě by si měl napsat. Bouchale, já jsem mega stydím, jako já vím, že ona je prostě krásná, je chytrá, ale jako já se prostě mega stydím. Nicméně můj táta není až takhle dobrý na matiku. Já jsem jenom řekl, hej tati, kolik je 3x3? On mě řekl, že to je 33. Jakože můj táta akorát sleduje fotbal a pije pivo. Jako můj táta, on matiku umí hodně dobře, protože on má vysokou školu, tam se to prej učí takovýhle věci, ale on vždycky třeba mu řeknu, tati, pomůžeš mi s tímhle úkolem, a on řekne, prosím tě bouchale, běž si na počítač a já to vypočítám za tebe a má ten úkol třeba za minutu. On říká, že je to mnohem rychlejší, než by mi to vysvětloval, protože to stejně nepochopím. Jako jo, tohle jenom udělal můj táta a bouchle, víš co, pak jsem dostal 5 a všechno bylo špatně a to bylo na násobení 2, jakože on je mega hodný můj táta, ale není úplně nejchytřejší. Jdeme na zmrzlinku, pojď. Mami, máme úkol z matematiky, nemohla by si mi s tím prosím pomoct? Jak jako pomoct? To máš dělat sama, ne? No jo, ale ono to je fakt těžký a moc mi to nejde. Kdyby si dávala pozor ve škole, tak to všechno umíš. No, tak ukaž, co tam máš. 2 + 1. Ty mi chceš říct, že neumíš vypočítat příklad 2 + 1? Tak kolik to je? 4. 4? Jak to může být 4? Máš 2 prsty plus 1. Kolik to je? Kolik? 3. No výborně, hurá, tak to tam napiš. Co tam máš dál? 2 + 2. Tak a teď jsem na tebe zvědavá a opovaž se udělat chybu. 2, 3. 3? Jak to může být 3? Mě to nezajímá, já ti to tady celý roztrhám a ve škole si vysvětluj, co chceš. Jakože moje máma je úplně stejná, bouchalova taky, ale já si bouchala myslím, že to je kvůli tomu, že oni mají jako mega moc starostí, chápe, že chodí do práce, musí vařit, musí vyklízet myčku, proto jsou tolik nervní. Jako moje máma je strašně nervní. Moje máma je mega nervák, Trospy. Ona mě pořád jenom mlátí. Jako jo, bouchala, ale tak má tě ráda a prostě, když se chováš špatně, tak tě zmlátí, dává smysl, že jo? Jako dává mi na zadek, no. Já mám nervy jenom jedny. Hola, hola. Ke vstávání. Hola, To už je ráno. Já vím, je to otravný, mně se taky nechce nikdy stávat, ale tady jsem ti udělal snídaní do postele, tak to hezky spapej, ano? Tati, to je super snídaně, ty jsi moc hodnej, určitě to bude moc dobrý. Tady si vezmi ovladač a pusti něco v televizi, ano? Potřebuješ se ještě rozkoukat, tak nikam nespěchej. Dej si tam třeba YouTube nebo nějaký seriál. Tak
Ale co je tohle za tátu? Takovýhle táta neexistuje. Můj táta mě nikdy nevzbudil, protože on každý den zaspí. A já jsem mu jednou řekl, tati, mě se nechce do školy. On řekl, no a mě se nechce do práce, takže jsme oba dva zůstali doma. Ale jako co je tohle za tátu, protože vstává včas, nosí mu snídaně, jakože mě táta nikdy nedonesl snídaně, ale nemůže to vyměnit se super dvojkou. Jako Trospy to náhodou musí být super, že ty si vezmeš volno ve škole, tvůj táta si vezme volno v práci a máte společný den jako táta se synem. Můj táta pořád jenom pracuje. Jako já jsme si dali oba dva volno, hráli jsme celý den PlayStation, ale pak ho viděli z práce bouchat, takže to už není podle mě tak super. Jak říká, jsme spolu doma častěji. To je dobrý. Tati, to je o tebe moc hezký, ale mě za 20 minut jede autobus. Dneska autobusem do školy nejedeš, odvezu tě já, ano? A teď můžeš ještě 30 minut ležet. Tak jo, to je super, děkuju, jdu se do toho pustit. Cože, ty jsi nemocná? No tak to snad ne, vydrž tady chvilku, něco zpátky. Mě jenom zaskočila syna, tati, to je v pohodě. Rychle, ona je asi nemocná, kde mám ty léky? Paralen a ještě něco na krk. No nic, vezmu to celý. Už jsem tady, mám tady pro tebe všechny léky, které jenom na světě existují. Dneska do školy nepůjdeš, já tě omluvím, tak v klidu lež a odpočívej, ano? Promiň, omluv mě. No Mirku, čau, co je? Čau, kdy přijdeš do práce? Prosím tě, já dneska nepřijdu, dceruška tady leží v horečkách, budu radši s ní a budu na ní dohlížet, jo? Tak jo, čau. Tati, ale to si nemusel. Pro tebe bych snesl i modré z nebe, dceruško. Bouchat, ale jak je tvůj táta prostě. On taky vždykoliv může, jak se vezme volno v práci nebo byl doma. Jo, když třeba něco potřebuju, tak si táta vezme volno, nebo třeba když potřebuju odvést někam, třeba na oslavu narozenin za kamarádama, tak mě hodí autem, prostě on je úžasný. No jako Bouchat, už tě nehodí, protože mu vzali řidičák, protože jezdil moc rychle. Trospy, co si vymýšlíš, to se stalo tvýmu tátovi, jak nás vezl do školy 3 týdny zpátky. Bouchat, to nemusíš říkat. Okamžitě stávej do školy, za 20 minut jede autobus a opovaž se, aby ti to ujelo. No, říkám ti stávej, halo. No, co je? Jak co je? Za chvíli je škola, nemáš chodit spát takhle pozdě. Já tě tady nebudu zase půl hodiny budit. Tak dělej. Jo, už jdu, mami, buď v klidu. Já jsem v klidu, přijde ti, že nejsem v klidu? Řveš tady jak na lesi, myslím si, že nejseš v klidu. Tak a mám toho plný zuby, prostě tě takhle vezmu a odnesu. Já ti pak nehodlám psát omluvenky, že jsi zase přišla pozdě, holčičko. Bouch, ale tady tohle by tvoje máma nemohla udělat, protože ona kdyby tě vzala na záda, taky praskne prostě páteř. Jako to máš pravdu, mě se jednou máma pokusila odnést a vůbec jí to nešlo, tak do mě začala kopat, abych se odkutálel. Protože ty jsi mega tlustý, Bouchal. Nicméně jako já si myslím, že tady tahle máma je hrozně nervní. Že třeba moje máma je mega hodná a takhle na mě není zlá, Bouchal. Tohle je nějaká jako zlá máma, to je macecha. To je skoro jako moje máma, to je taky takhle nervní, ona pořád jenom křičí. A já jí řeknu, mami, chill. Ona říká, Bouchal, udělej tohle hrozný. No jo, ta Eva. Tak, tady ti otevřu dveře a můžeš jít. Čau. Ještě mi chybí batoh. Tady máš a dělej, ať to stihneš. Jako tohle jak tvoje máma, Bouchale. Já jdu jenom do obchodu něco koupit, jo? Za jak dlouho přijdeš a co budeš kupovat? Jsem zpátky za 15 minut, já tam jenom rychle vyběhnu, koupím vajíčka a máslo a hned jsem tady. Bouchale, můj táta vždycky řekne, že jde nakoupit, že koupí jenom rohlíka a pak se vrátí, má 30 Coca-Col, 15 brambůrek a prostě úplně obrovský nákup. To je dobrý, ne? Že se můžete takhle společně přejídat. Jako jo, ale potom jsme oba dva mega tlustí a máma říká, že bychom měli jíst jako zdravěji a dělat nějaký diety. Ale dieta, co je dieta, Bouchale? To slovo neexistuje. Ty jsi hubenej, Trospy. A nemohl bys mi prosím koupit nějaký bramburky? Jasně, není problém, tak já jdu, čau. Díky, čau. Tak, rychle, kde jsou vejce? Tady jsou, tak, kolik stojí? No to je jedno, beru je. Máslo, jaký mám vzít máslo? No třeba tohle, ale není v akci, no nic, to je jedno. Wow, jako Bouchale, ono musí být super, být v té situaci, že jdeš do obchodu a nedíváš se na ceny. Jako ne každý je v takové situaci, aby mohl jít a koupit si třeba bonbon, když nejsou ve slevě, že jo, Bouchale? Jako můj táta naštěstí v takové situaci, takže mi kupuje vždycky to, co chce. Jako jo, ale my když jdeme nakupovat, tak kupujeme jenom to, co je ve slevě, Bouchale, protože je to levnější. To dává smysl, aspoň ušetříte, Trospy. A ve slevě bývají občas mnohem lepší věci než ty bez slevy. Právě máš pravdu, Bouchale, co je ve slevě, to je lepší. Tak a chtěla nějaký brambůrky, tak třeba tady tyhle solený, ty by jí mohly chutnat. Tak jo, jdu k pokladně a jdu rychle domů. Jsem doma! Tyjo, cože, tak to byla fakt rychlost. A koupil jsem ti tyhle brambůrky, chytej! To jsou ty moje oblíbený, díky tati.
Hele, koukala jsem, že mají v Lidlu velký akce, sjedu tam jenom pro 2 věci, jo? Pro 2 věci? To říkáš vždycky a stejně nakonec přejedeš se 3 taškama. Prosím tě, neboj, jsem tady za chviličku, maximálně 10 minut. Sjedu jenom pro 2 mandarinky a pití. No to jsem zvědavá, budu ti to stopovat a schválně si přivezeš jenom tyhle 2 věci. Na 100%, co bych tam dělala hodinu? A koupíš mi prosím nějaký bonbony? Samozřejmě koupím ti je, tak já jdu, za chvíli jsem zpátky, čau. Tak ahoj, to chci vidět, jestli budeš hnedka zpátky. To snad ani není možný, oni mají v akci hořtici, ukáž, kolik to je gramů. 400 gramů, no tak to se teda hodně vyplatí, tak to beru. Jar, no tak ten se mi hodí, doma už mi dochází. Kolik stojí? 180 korun, no tak to je strašně moc. Jo, počkat, přeškrtnutá cena, 100 korun, no tak to beru všema 10. Popcorn, no tak to je můj píseček, je to máslový? Kaš? Je to máslový, no tak ten si beru a vezmu si i sladký do zásoby, tak. Jako jo, bouchle, prostě máma vždycky řekne, že jde koupit jenom rohlíky nebo něco malého a vždycky se vrátí třeba s 5 taškama. Já si pamatuju, že ona jednou šla s babičkou, že našli nějaký leták a tam bylo to, že všechno je v 50% slevě. To si prostě půjčil takovou dodávku, bouchle. A udělal úplně obří nákup, nám se to došlo do ledničky. Jako trospy moje máma vždycky řekne, že jde koupit třeba máslo a přinese 3 nebo 4 tašky a pak se diví, že jsem tlustej. Ona mi nadává, že jsem tlustej a přitom pořád nosí jídlo. Dává to smysl? Tak jako to není její chyba, že se přejídáš, bouchale. To je Kdyby to jídlo doma nebylo, tak ho nejím. To je pravda. Koše, jdu pro 3. Jsem doma, prosím tě, pojď mě pomoct s taškama. Říkala jsi, že přijdeš za 10 minut a že půjdeš jenom pro 2 věci. Tak mi sakra vysvětli, s jakýma taškama ti mám pomoct. S těmahle. To si na mě děláš srandu. Jako Víš, já jaký přece tam takhle měli to akce, je. To jsem tam nemohla nechat, to by tam nechal jenom úplnej blázen. Máš ty bonbony pro mě? Jo, ty bonbony, jasně, že je mám. Počkej, já musím je jenom najít. Jen v jaký tašce jsou, že jo? Mám totiž těch tašek fakt hodně. No, víš co, já jsem ty bonbony prostě zapomněla koupit, promiň. To je výborný, Co? tak ty koupíš celý kram, ale jednu jedinou věc, kterou já jsem chtěla, nekoupíš. Hlavně, že máš 10 mandarinek. Mandarinky! Ne, mami, ne. Na ně jsem úplně zapomněla. Vydrž tady, jsem za 10 minut zpátky. A kup mi ty bonbony, když už tam budeš. Prosím mi náboje do snajperky, dáš mi nějaký? Také jídlo. Jídlo je na stole. Jo, tati, já teďka nemůžu. Jak to? Co děláš tak důležitýho? Hraju Fortnite. Jo, Fortnite, to je ta hra, co se nedá stopnout. Tak to nic, nebudu tě rušit. Jako bouchale, tenhle táta není reálný, žádný táta není takhle dobrý podle mě. Jakože můj táta neumí vařit a vždycky, když jako máma není doma a má udělat něco na jídlo, objedná mekáč, což je super, ale prostě neumí vařit. Tenhle táta je mega hodnej, chodí do práce a umí vařit. What? To nejde prostě. Jako já když hraju nějakou hru a táta mi řekne, ať to stopnou a vidí, že hraju hru, co se nedá stopnout a já třeba potřebuji jít dolů, tak on to začne hrát za mě, víš co, že on jde na kompl a hraje za mě a můj táta je mega dobrý, třeba ve Fortniteu nebo v Roblox Rivals, takže ani nikdo nepozná, že hraje on, oni spíš píšou, ty jsi přestal hrát jako bot. Jako jo, bouchale, můj táta tak jednou zkoušel, ale hnedka prohrál a pak byl tak naštvaný, že rozbil klávesnici. A mám jeho tátu mega rád, ale občas má prostě svoje mouchy, chápeš? To má každej. Můžu přijít za 10 minut? No jasně, přijď až budeš moct, já ti to dám zatím do mikrovlnky, jo? Tak až přijdeš, tak ti to ohřeju. Ale hlavně to dohraj, to je důležitý. Kolika ty seš vůbec level? Zatím 64. Tak to je teda hodně slabý. Já jsem už level 87. Je Co? to easy. Jak tvůj táta. Aha. Hezky, už jenom pár hráčů, to musíme vyhrát. Jídlo máš na stole, já nebudu ti to říkat 10krát. Mami, já teďka nemůžu, přijdu za 10 minut. Říkám ti mazy, nebo budeš týden bez těch tvých internetů. Já tady vařím 2 hodiny jak kráva a ty mi pak řekneš, že přijdeš až za 10 minut. Ty až budeš mít hlad, tak ti taky řeknu, že nemůžu, že uvařím až za týden. Mami, ale mě se to teďka fakt vůbec nehodí. Mám ho! A dala jsem si jablko a banán, jsem vyjílovaná. Cože jsi to dala? Takže ty mi chceš říct, že jsi měla ještě před jídlem nějaký ovoce? Hlavně, aby si jedla to moje jídlo. Ne, mami, to je v té hře, to jsem nemluvila na tebe. No to jsem si teda oddychla, to už by byl totiž vrchol a teď si to stopni a mazej do kuchyně. Mami, ta hra se nedá stopnout. Jako moje máma bouchla taky nedokáže pochopit, že Fortnite, Roblox, ani Minecraft nejdou stopnout. Já říkám, mami, já tam dohraju, ona jakože stopni to a já to nejde. To mi vždycky vypojí tu Wi-Fi, no mi vypojí bouchala. Jo, já vím, to se ti stává pořád. My vždycky spolu voláme a najednou se odpojíš a říkám, tyjo, co se děje, a ty mi píšeš SMS, že ti máma vypla Wi-Fi. No jako bouchle, teďka už je ti jasný, co se děje, protože se to děje každý týden. 1, 2,
A 3! Jo, mami, už jdu, slibuju, promiň. Prosím tě, můžeš jenom na chvilku... Co to je? Teďka je bordel! Co? No ten bordel tady. No jo, to nic, to je v klidu, já si to pak uklidím. Jo, v pohodě, vždyť já na tebe netlačím, jenom ti dám takovou radu. Já, když jsem byl malej, tak jsem ty věci aspoň schoval do skříně anebo pod postel. Tohle, kdyby viděla máma, tak je na tebe pěkně naštvaná. Jo, dobře, tak já jdu na to. Ne, v klidu, nikam nespěchej, dodělej si, co máš a až budeš mít chviličku čas, tak si tady trošičku pokliď. Jinak by si zítra nenašla ty věci, které si chceš vzít do školy. Večeře je na stole. Můžeš mi vysvětlit, co to tady je? Co? No ten bordel tady, to je strašný. Mami, vždyť tady nic není, je tady perfektně uklizeno. Tomuhle říkáš perfektně uklizeno? Víš, co tohle je? Co? Nic tam nevidím, ty něco držíš? Tohle je drobek z tvý cinnamony sušenky, kterou si jedla minulý pátek. Mami, je to jenom jeden malý drobek, který ani není vidět. To teda vidět je, táhni pro vysavač a seš bez večeře.